Míšek si mi vždycky nevěřil a pak jsem měla pravdu. Ale já bych byl radši, kdyby se vrátila do té léčebny. Prosím vás, přestaňte si hrát na slečnu Marplovou. Je to strapný. Vám snad všem jeblo, ne? Takže jsem ji jako zabil, jo? Je to Kláry Kabelka. Ty moc dobře víš, kde je ty hajzla. Jestli nebudeš držet hubu, tak... Tak co? Tak je tady taky zahrabeš. Říkám vám, že jí zabil. Ještě je naděje. Jsi nic neudělal, že ne? Co když nelže? Prostě doufám, že u sebe nemáš něco problematického, co by ty policajty mohlo zajímat. Myslela jsem si, že mě zabije. Navíc vzal jediný důkaz, který jsem proti Danovi měl. Prostě jsem se rozhodla, že budu dělat mrtvou a jeho zavřou za moji vraždu. Musím zůstat mrtvá, až se to má klapnout. Pane doktore, potřebuju si s vámi promluvit. Ty se nebojíš. Já jsem podezřelý z vraždy, která se nestala. Ty jí pomáháš dostat nevinnýho člověka do vězení. To je šílený. Počkej, je to jinak! Kdybyste do všeho nestrkala nos, tak jsme si mohli tohle oba ušetřit. On ji zabil. Jestli chceš ty prachy, tak musíme spolupracovat. 15 nevětvejch. Dobrá záplata na naše zkažené manželství. A prosím tě, dávej na sebe pozor, jo?